Já vás všechny vítám u tohle videa. Tohleto video bych chtěl pojmout jako takové představující video. Je sice smůla, že jsem se rozhodl uvítací video točit po vlastně přibližně roku a půl, co tenhle ten kanál vlastním, ale pro udržení nějaké formality a nějakým způsobem pro to, abych udělal kanál přehlednější, jsem se rozhodl, že něco takového natočím. Takže pro ty z vás, kteří mě neznají, tohleto video bude jako uvítací video na mém kanálu, který se jmenuje Jan Krejčí o výdělku na internetu. Jmenuji se Jan Krejčí a na tomhletom kanálu natáčím vlastně videa o tom, jakým způsobem vy si můžete vydělat na internetu, což logicky už jenom z názvu toho kanálu tak nějak odpovídá. Věnuju se převážně, nebo respektive věnuju se jenom jednomu projektu, zvaný Best Series, a myslím si, že tu naleznete to, co opravdu hledáte, nebo aspoň doufám v to, že to tu naleznete. Co bych vám teďko doporučil? Děkuju vám, že jste zavítali na můj kanál. Pokud jste tady na té stránce, na mém kanálu, tak vám doporučuji kliknout na seznam videí. A tady první seznam videí, jedná se o 4 videa, jmenuje se to Výdělek na internetu představení a v tom se vlastně dozvíte veškeré potřebné informace k tomu, abyste si mohli udělat obrázek, jestli vás můj content zaujme. A pokud ano, tak mě prosím neváhejte kontaktovat, ať už v komentářích, nebo na mém Facebooku, a nebo se rovnou přidejte a napište mi interně v kanceláři. Je to jenom na vás, děkuju moc, že jste tu se mnou a budu se těšit.